Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a v dnešním videu bych se s váma chtěla podělit o pár tipů na knížky, protože jak jsme s Nikčou natáčeli video o tom, jak jsme se naučili anglicky, kde jsme mluvili i o tom, že hodně nám v tom pomohly knížky. Když tak já to video nalinkuju ještě někam tady, jestli vás to zajímá, tak se na něj určitě podívejte. A dneska jsem si pro vás teda připravila 5 knížek, které bych vám chtěla doporučit. Jedna z toho je knížka, kterou bych si teďka chtěla přečíst já, tak doufám, že se vám tohle video bude líbit. Tak jdeme rovnou na to. První knížkou, kterou bych vám chtěla dneska ukázat, je knížka If I Stay, kterou jsem četla loni v létě. A hrozně mě zaujal ten příběh. Musím říct, že jsem skoro celou knížku probrečela. A je to taková romantická četba, ale zároveň je to právě dost smutný. Ten příběh má spoustu zvratů a musím říct, že já jsem byla napjatá úplně celou dobu. Přečetla jsem tu knížku asi za 2 dny, protože jsem chtěla vědět, jak to dopadne. A proč tak mlžím? Protože já vám úplně nechci říkat ten příběh. Na začátku je to docela smutný. To jsem fakt nečekala. Nezažila jsem knížku, která by byla takhle smutná už asi na druhé stránce. Ale o to víc to pak bylo zajímavé po celou dobu té knížky. Takže jestli hledáte něco, co by vás mohlo zaujmout, tak určitě zkuste knížku If I Stay. Další 2 knížky, které tady mám, jsou takové 2 klasiky. A jsou to knížky, které si myslím, že určitě stojí za to si přečíst v angličtině. A to The Great Gatsby, což příběh už asi všichni znáte, možná jste viděli film. A to by vám i mohlo pomoct k tomu trošku líp pochopit tu knížku, protože má sice trošku složitější angličtinu, ale myslím si, že to není nic, co by se nedalo zvládnout. A já jsem si čtení téhleté knížky hrozně moc užila. A potom The Little Prince, tak o tom už asi nemusím mluvit. Já si myslím, že skoro všichni z vás už tuhle knížku asi četli v češtině a stojí za to si ji přečíst určitě i v angličtině. Další knížku, kterou tady mám, je knížka Laftania. Možná jste si všimli, že už ji mám i tady. A to proto, že všechny tyhle ty knížky, které vám dneska ukazuju, tak nám věnoval Martinus CZ do soutěže, takže určitě vydržte do konce videa, abyste mohli jednu z těchto knížek vyhrát. Takže knížka Laftania je vlastně knížka, která je napsaná youtuberkou, je to takový průvodce světem módy, kosmetiky, životem, jsou tady i recepty. Je to taková hrozně hezká oddychovka. Ta knížka je sice docela velká, asi na to, abyste si ji třeba vzali sebou na pláž, ale když půjdete třeba na zahradu nebo když se budete večer nudit, tak je to taková super knížka na to si jenom prolistovat, nebo si můžete přečíst i různý sekce jenom. A rozhodně doporučuji pro všechny milovníky, nejenom youtuberů, nejenom Tani, ale zároveň i módy a kosmetiky. Je tam spoustu skvělých tipů a tak. A poslední knížka, kterou tady mám, je knížka Fangirl a to je knížka, kterou bych si chtěla já teďka přečíst, proto jsem ji vlastně zmínila i v tomhle videu, ještě jsem ji nečetla, takže nevím moc, co bych k tomu řekla, ale doufám, že to bude hezká knížka, měla by to být taky taková oddychová letní četba. My vlastně s Nikčou jedeme zítra do Barcelony, což je vlastně asi dneska, když se koukáte na tohle video, tak si ji vezmu s sebou. Cesta autobusem bude trvat asi 25 hodin, takže myslím, že budu mít dost času na to se do té knížky začíst a třeba i někomu z vás se bude líbit. Tak to už je pro dnešek skoro všechno. Ještě bych se chtěla vrátit k té soutěži, o které jsem mluvila, protože tohle video dneska natáčím ve spolupráci s Martinus.cz, což je online knihkupectví. Já vám tady dám na ně někam odkaz, můžete se určitě podívat, nebo odkaz bude určitě i v popisku. A pokud chcete vyhrát jednu z těchto 5 knížek, protože oni byli tak strašně hodní, že nám všech 5 knížek věnovali do soutěže, tak je to úplně jednoduchý a stačí, když nám do komentářů napíšete nějakou vaši oblíbenou knížku, potom napíšete, jakou knížku z těchto 5 byste chtěli vyhrát a připojíte svoji e-mailovou adresu. A to je úplně všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se zase u dalšího. Ahoj! Thank you.